globální samoobsluha Amazon má 20letý výročí a nakladatelství Práh vydalo v českém překladu knížku o zakladateli Jeffu Bezosovi a jeho firmě. No a protože svět občas tropí hlouposti, tak šéfem nakladatelství Práh je Martin Vopinka, současný předseda Svazu českých knihkupců a nakladatelů. Tak se ho zeptáme, co si o Amazonu myslí. Ne, knihu nikdy. Jenom hračku pro syna. No asi nemůžu moc vybrat, opravdu, jako když ta knížka byla k mání a já jsem měl určitý know-how tím, že jsem vydával Jobse, takže se to hodilo a i ty agentury to brali tak, že se to hodí, aby to vyšlo u mě. Tak prostě jsem neměl moc času na rozmyšlenou, protože určitě by potom skočil někdo jiný. Ale to, že to bylo naplánovaný od nich takhle a načasovaný, to je celkem zřejmé. Tak jak říkám, tady jsem měl takovou jako skoro obci tím, že jsem měl toho Jobse, ale obecně jako bývá malá dneska o všechno, co by mohlo být zajímavý a je to dost nepříjemný, no, že vlastně, protože stejně nikdy nikdo neví, jestli to bude úspěšný, ale momentálně ty práva jsou šponovaný neuměrně vysoko. Tak já myslím, že ta kniha nijak neadoruje Amazona toho Bezose. Samozřejmě jsou lidi, kteří jejich životní filozofii jsou peníze a nic než peníze a pro ty asi ta kniha bude takovou jako biblí. Naopak pro nás všechny ostatní to bude jako odstrašujícím příkladem toho, na co se máme připravit a čemu se do budoucna budeme muset naučit čelit. Takže já si myslím, že to jako je pro, vlastně pro obě tyto skupiny, ale zatímco ty, jako ty, kteří mají pouze ty peníze jako hlavní životní smysl, tak ty si tu knihu asi automaticky pořídí, ale ty ostatní by měli a těm bychom to měli říct, že se mají připravit tady na tuhle tu nesmlouvavou filozofii peněz, se kterou já mám velký problém osobně. Tak já myslím, jako to, co jsem si o něm myslel, než jsem tu knihu měl v ruce, to bylo to, že prostě je to úspěšná firma, a nelze samozřejmě nic proti tomu namítat, protože prostě mají nějakou strategii, která funguje a natolik zase já jsem férovej v tom tržním, řekněme, podnikání, že tohle to zcela uznávám. Ale to, co mě vyděsilo, jsou některé ty příznaky té vnitrofiremní kultury, která je opravdu takhle nelidská a já si právě myslím, že vždycky tradičně prostě dobrá firma byla někde zakořeněná, prostě měla vztah k zaměstnancům dlouhodobě, nějakým způsobem prostě i nějaké sociální cítění a tak dále. Takže v tomhle tom se mě vlastně tou knihou hodně zprotivil ten Amazon. Ten vstup na náš trh a to myslím, že by si měli uvědomit hlavně nakladatelé a knihkupci a že bychom měli být jako jednotnější a víc spolu komunikovat a víc se umět dohodnout, abychom se na tohle připravili, protože možná si to ještě ani neuvědomujeme, jak daleko sáhlý důsledky to může mít. Například jako řada zemí se vrací k fixní ceně knih, což tady zatím, já to vidím jako z toho pozice předsedy jako neprůchodný tady, protože skutečně mezi nakladatelema jsou takový, kteří by to rádi, ale pak je řada skutečně velice liberálně smýšlejících nakladatelů, pořád jako taková ten klauzův liberalismus je velice, velice silný tady a prostě nebudou chtít ani slyšet o tom, že by měla být jednotná cena knih a bez konsenzu našeho oboru nelze nic takového prosazovat. No jsem vůči ní, beru to jako takový nutný zlo, abych řekl pravdu, jako jsem vůči ní neutrální, jako prostě je to další médium, ale zároveň nevidím zatím pozitivní přínosy pro nakladatele, pro spisovatele, jako možná kdyby se ten segment dostal aspoň třeba na 10% obratu jako knižního trhu, tak by to bylo zajímavé, ale při tom 1% zhruba to možná přináší zatím víc spíš těch negativních aspektů, jako je to, že já opravdu váhám, jestli tu knížku vydat elektronicky, jestli umožnit prostě to, aby se dostala i k nelegálnímu jako vlastně využití na úkor vlastně toho, že si někdo koupí v knihkupectví. Takže, a ten počet kopií není tak zajímavý elektronicky prodaných, aby prostě bylo nezbytný vydat.
Tak v případě toho Jobse to bylo obzvlášť, tam ta cílová skupina byla jasně vyhraněná těmi příznivci Apple a to jeho jako uznání jako vizionáře i technologického tam bylo velkou přidanou hodnotou. To třeba ten Bezos jako vytvořil firmu, ale nevím, jestli tam je vysloveně tohle z toho vizionářství, takže tam bych řekl, že ta cílová skupina je trošku slabší, i když, jak říkám, každý by měl vědět, na co se má připravit do budoucna a pro manažery je to podle mě povinná četba. Ale celkově ne každá biografie se prodá. Já jsem třeba vydal taky úžasný novou autobiografii Nelsona Mandely, který se prodalo ve světě miliony a v Čechách se prodalo 400 kusů. Takže prostě náš trh je stále velice specifický a ne všechna témata, která jdou ve světě, se dají prodat i tady. Já bych řekl, že napsaní mám čím dál víc času, protože to bylo vždycky mým cílem a tak si taky ten život uspořádávám, takže nějakým zázrakem to jsem schopný stíhat, takový přepínací mozek, takže jako z biznismena se velice rychle, během 5 minut můžu posadit tady k tomu stolu, který tady mám a prostě ocitnout se ve světě svého příběhu a zcela odlínout od všeho ostatního. No a já jsem teď na straně 560 svého románu nového, který se rýsuje asi na 750 stránek. Takže rozhodně mám co dělat jako spisovatel. A zároveň samozřejmě jako nakladatel si uvědomuju, jak přidělávám vrásky svému budoucímu nakladateli.